Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalšího Resident Evil 8 a dneska už tady máme možná poslední díl, teda já v to doufám. Momentálně teď mám pauzu danou kvůli tomu, že tam mám cutscénu s Ethanem, kdy vstal z mrtvých, budeme tomu tak chvilku říkat, já jsem být takový, a akorát mu je tam strašná zima, takže jsem zvědavá, co se tam bude dít dál a navíc, jak dlouho za něj budeme hrát. Evelyn? How are you here? You're dead. Dead? I mean, Miranda. She... No. I still have to save Rose. Wrong! It wasn't Miranda. You were always dead. What are you saying? I can still... See? Miranda didn't kill you. You mean you didn't think it was weird? No matter how much you got hurt? Remember? Baker House. You were murdered by Jack. You died there 3 years ago. That's impossible. No way. You shouldn't even be able to walk around. Quit messing with my head. You shouldn't be walking. Screw you! Then what am I? I did all that. Rose, Mia, I... Now do you get it? Your whole body is nothing but mold. You can't ever see your family again. Family. Family. No. Rose. I have to save my daughter. You're already dead. Dead. I will save Rose. At last, he awakes. Where am I? My carriage, Ethan. You were having a nightmare. Duke? Your battle with Heisenberg was a sight to see. But to think Miranda would show herself. How long have I been out? Not long till dawn. Duke, I need a favor. Take me to Miranda. I assumed as much and am already on the way.
We should arrive shortly. Thank you. But Ethan, are you sure of this? Your body is, well, falling apart. Yes. Foolish of me to ask. Speaking of foolish questions, who or what are you? Even I can't quite answer that. We're here. I owe you one. Mr. Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready? Yeah, I have to be. I gotta go. Krása, takže náš Ethan je už v podstatě po smrti 3 roky, akorát má ten černý hlus v sobě, svým oddáním prostě chce zachránit svoji rodinu, tak stále nám žije, což je jako cool, co si vrem, kdo by to nechtěl, že jo? Já teda určitě, a možná jo, chtěla. Náš tlouštík nás teda v podstatě jakoby zachránil tam odtamtud, kde jsme jako bojovali s tou poprvý s Mirandou, když se tady na něj podíváme, ať ho vidíme zky naposled, čus. Já my ještě můžem nakupovat, cool. Tím pádem jdu nakupovat. Tak jo, naposledy jsme se hezky nakoupili. Chtěla jsem si pořídit tu zbraň, kterou měl vlastně teďka náš Chris, ale bohužel už na ní nemám peníze, jenom fakt trošku, asi 5000 mi chybělo, ale nevadí. Dokoupila jsem si náboje všechny, jo, kamže to mám jít, si sám, že? Takže jdeme. Trošku Ethan teďka jde pomalu, tak ještě navíc, jak se to klepe, tak to je trošku mi nesympatický. Ale dobrý, já teda jdu zachránit naši Rose. A vlastně, když se to tak vezme, když ji zachráníme, tak vlastně zůstane s mámou, protože ta jakoby žije, že jo? Nebo vlastně co? Ona taky jako umřela předtím a teďka jako je mrtvá, ale zároveň žije, nebo je opravdu živá? To je otázka, jo, nemám prostě rovně. Ježišmarja, co to se vyfluslo, takovej hnus. Tyvogo, kolik potřebuješ rán? 4, jako fakt? 4 náboje jsem na tebe vyplácela, tím pádem bys mi mohl jako nechat něco užitečného. Očividně mi nic nenechá, ok, protože chápu, už nebudu mít prostě šanci chávat jinak než ne. Máme dost peněz, to je cool. Já to teda sice nebudu plácat peněz teda, nábojů nebudu, nebo tuhle tu pistolku budu plácat asi nejvíc, protože máme dost teďka nábojů, což je divný, a navíc radši si budu šetřit ty dobrý zbraně pak na ty další věci, co se tady objeví, že jo. Rovnou jsem si všechno teda přebila, ať radši všechno mám radši přebitý. A teďka mě to pustí, nebo my se tam takhle prostrčíme, tak to se divím, že jako obecně vůbec. Je, už mluví o té svý dceře. To me. Now! You will see. Once I kill you properly, get her now! Let go! I've spent a lifetime creating this moment. And you try to take it away from me. I will take what is due. My desires will be fulfilled! No. Rose is mine! What the fuck?
No ne, že ne, když to takhle jsme, tak vlastně ona jak má vlastně tuhletu, nebo tohle dítě chtěla, tak ježiš, to má hustý ruce, tak mohla mít vlastně jakýkoliv dítě v týhletý teoreticky vesnice, proč, tak se divím, jakože do toho nešla, je prostě musela mít přímo jakože tuhletu. Ježiš, ona se tady ještě bude měnit nějak? No to je hnus, ale cool vypadá, jakože fakt hustě. Já teďka teda nečtu ty titulky. Ježda. How can you deny me? Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid? The Megamycete saved me from the pits of despair. Co mě strašně fascinuje, tak jsou ty její křídla, to je strašně moc hezký. Já, mě se aspoň líbí. To je tak úžasný. Jaký představení, já to tak jako vnímám. Než nějaký fight. Já si myslím, že já se jako tímhle tím bych ji jako nezabila, očividně. Zabijím teďka vůbec? Jo, očividně jo. Něco jí ubírám. Nejde. Jak jakože je tma? Jsi já to prdel, ne? Now, Mr. Winters, I think it's time to let things in my house. Jejda. Takový klidný fight mi to přijde, sice teda houby vidím, jo, ale je to takový klidný, není to takový, že ona celou dobu mele, takže prostě se potřebuje vykecat, ale není to prostě takový hektický, jakože ten fight. To je tak cool, jejda, dobrý fight ty má, můžu tě střelit? Ne, já se tam k ní nemůžu přitat, tak si postříkáme ruku dezinfekcí. Vlastně tohle je teoreticky dezinfekce, že jo? Pojďme ty křídla, dej mi je, to je tak cool. Čemu by se to přirovnali jí jako obecně jako monstru? Mně přijde jako jak padlej anděl, jak má ty křídla. Že má je cool, teda sice jich má nějak extra hodně, nejenom dvě, že jo? Vlastně tohle je nějaká svatyně mi přijde. Že tamhle ji vidíte, tam prostě. Jejda. Nebo mě zajímá, kolik jí je let. To je taky jako musím si, že musí být obří číslo. Takhle, já už jsem náboje. Ježíš, tam něco máme, dej mi to. Náboje. Nechci, tak budu do ní. Vlastně tady ani mi jako nepomůžou miny, protože ona nechodí po zemi. Ježíš, budeme jak třetí očíčko nahoře, vidíte to. Vlastně čtvrtý ještě má na tý, nevím, co to je za ní, ale to. To je všechno. Neříkejte mi, že jsem jim zabila, to bylo nějaký taky jednoduchý. No jo, prostě Evu nezachráníš, prostě zachraňovala si dlouho. Moc jí to trvalo, jo, jednoduše, moc jí to trvalo, že už ji ani nezachránila. Yeah. Ona ho měla teďka jako v sobě, budu tomu tak jako věřit, nebo vypadá to tak aspoň. Rose. Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up! Oh, no. Chris. Ethan. You did it. It's finished. I think we've finished each other. Ethan. We gotta move. Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high. Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive. Mia.
I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe. Hey, hey! Hey! And you tell yourself. Now come on, it's not that much further. Watch over her. Teach her to be strong. God damn it. Goodbye, Rosemary. Ethan. Take us up now! Wait! Where's Ethan? Get moving. We have to get clear. No! We can't go! Not without my husband! Mia, sit down and strap in. Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where? What was that? I told you to sit down. Where is he? Chris? What have you done? He's gone! I tried. He stayed so we could all escape. I'm sorry. Captain. You need to see this. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon. What the hell were they thinking? Orders, Captain. Pick up the rest of the squad. Plot a course for BSAA Europe HQ. Someone's gotta pay. Máme tady očividně konec a no, co si budem, Ethan teda už neměl svoji vlastně co, proč by měl žít, že zachránil svoji dceru, tak už se mu rozpadala ruka, bylo hezký, že se takhle obětoval, ale chápu, to by asi udělal každý, že už jako takový to, co mám dělat. A tady máme tu pohádku nějakou, myslím, že co jsme tam jednou měli. To, ten fight až tak těžký nebyl na to, že ona měla lid, prostě, že se tak vezme jako všemohoucí čarodějka, když to tak vezmem. Je fajn, že aspoň Rose takhle zůstala, aspoň, že někoho má, aspoň jednoho rodiče. Sice, co si budeme, jako Mia na to, jakou dobu byla, jako tomu vystavená, tak vlastně se v ní taky mohlo něco propuknout, nebo tak, nevím. A očividně, když se toho hodně štve, že tam jako ten Ethan musel zůstat, ale tak jako zase jako co by dělal, jednu ruku má polovičně a druhou nemá žádnou, jo, takže jako stejnek by asi nebyl moc prospěšný v životě. Do you think
the little boy will be able to touch the moon? Nobody can touch the moon. It's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold. You were being silly. I don't think the moon feels like a kid. I think it does. But if... Tady nám jde krásně Rose na hřbitov svýho táty, je to vlastně konec DLCčka, co teďka nedávno vyšlo. Já to teda točit nebudu, když tak se koukněte u Wendy. A ne, že ne, teďka mě napadlo, že vlastně my doteď nevíme, jak Ethan vypadá. Ani jednou tam nebyl vidět a trochu mi přišlo, že má šedivý vlasy místo hnědejch, nebo prostě takhle, jak tam byla ta poslední scénka. A je to taky zvláštní, že vlastně vidíme tam všechny, krom toho Ethana, jak vypadá. Zajímalo by mě, jako čím to je, jestli jako třeba ten tvůrce nevěděl, jaký obličej mu dát, nebo to, jestli to je záměrný, nebo tak. Yeah, I found her. Where else? The day of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. We have a clear shot. Stand down. I can handle it. She's just a kid. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know. Toho story je už u konce. No krása, Ethan stále na ní dohlíží, Rose je vlastně s Evelyn nějak spojená, vlastně tam má obě dvě ty stránky, že jak člověk, tak je vlastně taková ta malá nadpřirozená věc. No a nebudu kecat, já se ráda taky kouknu na to DLCčko, protože jsem ho doteď taky neviděla, protože jsem se na to nesměla podívat, takže se na to kouknu asi očividně spolu. Teda kdo toho ještě neviděl a jsem ráda, že už to mám dokonce, nebo mám to už za sebou, jsem za to ráda a už žádnou hororovku rád nebudu. Jako na začátku mi to asi dělalo problém hrát, ale obecně pak už se to naučíte, že už jsem si spíš z toho, jako už jsem věděla asi jak na sebe, abych se nebála, ale jsem ráda, že už to mám za sebou. Já doufám, že se vám tahle ta celá série líbila ode mě, jakože v mým podání, protože musí se nechat, že jsem to podávala celkem zajímavým způsobem, asi jako, abych mě to bavilo. Takže tak, my si uvidíme dalšího videjka, sice ne už u hororovky, teda asi nějakou dobu ne určitě, hlavně ne u Resident Evilu a mějte se hezky a čus.